Zdravím všechny motobastliče. Myslím si, že nastal čas začít brečet nad rozlitým mlíkem. Když ne z hlediska technického, to mě teprve asi ještě čeká, ale minimálně z hlediska finančního, protože už to začíná. Teda ono už to začalo. Jednak mi teda přišly podložky pod ty malé pružiny na ventily. Vypadají stejně, takže je tam nasázím nějaký volný chvilce. Tak to bylo asi 20 korun, ani ne možná. Takže to je pohoda. Potom mi přišly, to už jsem ukazoval na nějakém minulém videu, nový gufera na motor. Nějaký už jsem z toho umístil. Potom v minulosti jsem koupil sadu přetěsnění motoru. To taky velmi záhy bude instalováno. No a včera mi z USA přišly nový písní proužky. Standardní velikost. Takže ty v nějaký volný chvilce ještě radši přeměřím. Doufám, že jsem se nesekl a že budou sedět. No a věc, která tu ještě není, ale která tu snad bude příští týden, naštěstí měli. Tak po konzultaci s kamarádem odborníkem jsme se oba dva shodli na tom, že ty šály opravdu stojí úplně za hovno. Takže jsem nakonec opravdu musel objednat ty šály. Takže nákladově, nevím, jestli to bude vidět, ale nákladově to zatím vypadá následovně. Podložky 20 káče, těsnění gufera skoro 30 euro, písní kroužky 54 dolarů, těsnění motoru, který jsem kupoval loni, 82,50 a kompletní šály, to znamená 10 půlek na klikovku a 8 půlek na ojnice, 264 euro. Ty vole, už teď jsem skoro na půlce nákupní ceny té motorky. Tak ty vole, doufám, že to prostě pojede, protože jinak se z toho fakt nechci říkat co. V mezičase mimo záznam jsem taky sundal ojnice. Tady ta je na tom možná docela pěkně vidět, jak je omrdlaná, jak dosedala nesymetricky to ložisko. To je z druhého válce. Tohle to je z prvního. Tohle to je, já to tam mám napsaný ve vnitřní krabici, tohle to je z trojky. Musím se potom ještě vyloupnout. A tohle to je omydlený ze čtyřky. Když jsme nad tím tady s kámošem seděli, tak on je starý rozebírač motorů v autech a přestavovač. Tak říkal, hele, vyser se na to, prostě to objednej všecko, protože pak do toho jako idiot polezeš, protože to začne prostě mlátit a bude to vylágrovaný. Až tam vyměníš ty písní kroužky, tak to začne mít větší tlaky. A tudíž samozřejmě větší rázy tady na ty odniční ložiska. Takže to prostě hold povyměňuju. Vrazím do toho 260 euro, ale do prdele doufám, že ta motorka pojede. Fakt teda, jestli ne, tak se z toho normálně opíchám. No jo, no. Každá sranda prostě něco stojí. Lepší, než to prolejt hrdlem. Takže to byl takový menší update
update stavu situace a hlavně teda současných finančních nákladů na tu celou srandu, kdy, že bych to měl zkusit spočítat v kačkách, to se radši ani nebudu dopočítávat, to radši ani ženě nemůžu říct, protože to by bylo fakt úplně, to bych byl ukamenován. Schválně. 20 plus 30 krát 27 plus 54 krát 26 plus 83 krát 27 plus 264 krát 27, ty vole, 11 600. No ty vole, já to snad v těch korunách radši ani vidět nechci. 11 600 peněz. To je úplná vražda. Fakt, že jsem se nesek. 20x 30x 27, 54x 26, 83x 27, 264x 27. Jo. Je to tak. 11 600 do posud. Takže regulérně téměř polovina ceny té motorky, když jsem ji kupoval. No. Každý koníček prostě něco stojí. Takže já se utěšuju tím, že to třeba poběží líp, než to běželo. A budu se s tím moc konečně vydat na nějakou delší cestu jako správný hardkorový cestovatel 80. let. Takže tak, čau a mějte se.